Asociace nestátních neziskových organizací Jihomoravského kraje vyhlásila již 11. ročník ankety Osobnost nestátní neziskové organizace. To znamená, že cílem je zviditelnit vlastně práci osob, které jsou v neziskovém sektoru jako dobrovolníci nebo jako zaměstnanci. Tato anketa probíhá pod záštitou hejtmana Jihomoravského kraje i paní primátorky magistrátu města Brna. Velkou podporu máme také od radnice městské části Brno-Střed a také mnoha sponzorů. Všem bych chtěla poděkovat za to, že ta akce se vlastně mohla už uskutečnit. Ocenění od ANO Jihomoravského kraje pro mě znamená vlastně zviditelnění neziskového sektoru. Je to prostě v dnešní době hrozně důležité. Určitě tady je důležitý dávat tady to ocenění, protože je to určitý motor vlastně pro další lidi, jo, a pro ty lidi, kteří nečekají, že něco dostanou. Jo, a je to vlastně taková spruha další, kdy ty lidi můžou začít něco dělat nebo je to posunout někam. Určitě pokračovat ještě víc. A v hlavě už jsou zase nějaký nápady, které, když se dotáhnou, tak můžou být dobrý. Jo, to ocenění má určitě takový znovu restartovací motor. Je strašně fajn, když vidím, že tahle činnost prostě motivuje další. Když vidím strašně moc efektu, jak to má na ty lidi, jak fungují, a mě to potom nabízí prostě další energie, abych pokračovala dál a prostě vymýšlela další aktivity, co by ještě šlo udělat, co by šlo změnit, aby těm lidem bylo lepší a byli spokojení a šťastnější.